nemocnici ne, ale Robert ještě mi říkal, že má nějaké stebáka a ten právník mi říkal, že to zjistí. Uvidím. Právník říkal, že to nemá problém, že tyhle věci zjistí. No ale on asi i může, no, tam asi takhle i chce všechny vidět důvod, aby tam, a on tam si může dostat, protože on je právník a... Ne, on dá důvod, že, jak, že má jako podezření k nějakému vyšetřování a je to on má asi na to nárok. Ale on říká, že to není problém, že on má jakoby, že ví, za kým mají nebo takhle. No a ty lidi jsou asi nahoře a ty, že jsou nahoře, tak oni si klidí.